Postava Albrechta z Valdštejna vyvolává zájem i skoro 400 let po smrti. Minulý týden si připomněli jeho poslední chvíle v Chebském muzeu. V úterý 25. února uplynulo 380 let od zavraždění Albrechta z Valdštejna. K tomuto výročí připravilo Muzeum Cheb komponovaný program. Albrecht z Valdštejna patří bezesporu našim nejvýznamnějším velitelům vůbec jak českým, tak v rámci střední Evropy. A pocházel z poměrně chudého rodu, ale díky tomu, že se mu podařila vojenská kariéra, tak ten vzestup byl markantní. A ve 20. letech 17. století již patří k předním vojevůdcům rakouské monarchie. Jak uvádí historie, na Valdštejna čekala smrt v Pachelbelově domě, kde byl ubytován. Rittmistr Deverux jej probodl partizánou. Jak se ukázalo, byla chebská vražda již jen pouhou exekucí na muži, jehož dny již byly stejně sečteny. Součástí připraveného programu byla i scénka v podání skupiny historického Šermu Rectus. Ukázka se musela dvakrát opakovat, aby se dostalo na všechny zájemce. Už odpoledne proběhla v prostorách muzea přednáška Jana Kiliána. Pokud jste se na výročí do muzea nedostali, máte možnost si od nynějška prohlédnout alespoň novou valdštejnovskou instalaci. V ní je hlavním exponátem vojevůdcův kůň. Ten je nejstarším vycpaným zvířetem na našem území. Zahynul v bitvě u Licenu roku 1632.